Čus, jsem Šubrejka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu. Dneska tu máme docela divný video, protože tady máme všichni stejný skin a jde se mnou dneska Bubla a Martin. Máme všichni tři skin Bubly, protože my jsme se připojili na Bedrocku na jednu mapu, která se jmenuje Hide and Seek za 1 milion nebo něco takového. A připojili jsme se prostě na server a najednou nám to všem hodil prostě stejný skin. A najednou potom ještě z ničeho nic se to začalo transformovat prostě na někoho jinýho. Reálně nechápu proč, ale jo, je to aspoň funny a hlavně to bude celkem ještě daleko složitější, když se potom budeme chtít jako nějak rozpoznat. Nicméně, tato mapa je teda o tom, že to je klasická prostě hide and seek mapa, chápeme se. A když někdo tu mapu vyhraje, nebo ten level, jednu tu hru, tak vyhraje 1 milion dolarů. No nicméně, my se o to nějak vrhneme, půjdeme si zahrát nějaký hry a hlavně tato mapa je zajímavá v tom, že když nás tam není dostatečný množství jako těch hráčů, tak nám tam hodí prostě samozřejmě NPCčka, který můžete vidět všude možně kolem do kolečka. Mají opravdu zajímavý názvy, jako ty jména prostě jsou fakt jako zajímavý. Nicméně, za ty dolary potom si můžeme koupit nějaký tamhle odměny vzadu, ale to potom až později. Teďko se jen do toho pořádně vrhnout. Jakou chcete mapu? Máme tady nějakou farmu, pak tady je nějaká obří budova a pak je normálně baráček nějaký. Tak co chcete? Dej tam farmu. Okay, no, na začátek budeme kejkou nás. Oh, počkej, ale nás to takhle jako hodí, jakože můžeme si vybrat, kdo bude Seeker nebo Hider? To je, co? No, asi ano. Pak je to jednoduchý, ne? My tě sešleháme. Je škoda, nemáte tam nějaký tlačítko na to, že vás to musí doplnit? Nebo jste asi doplní potom? Nemáme tady nic. Dobrý, please wait while the... Počkej, vy jste se teďko přeměnili na Martina. Já jsem taky Martin! Já jsem Vendali! Ježiši Kriste, no dobře, tak jo, tak... No moment. Já už... Se tam můžem nějak změnit, nebo? Já právě nevím, ale dobrý, já už teda taky hraju, takže... Já jdu asi nejspíš po těch NPCčkách na začátek. Jo a zároveň to taky o tom stylu, že... Tak nic. Dobrý, jednou jsem teďko zabil, pak když někoho zabiju, tak zároveň on se stane taky jako Seeker, takže to je taky fajn, aspoň na to nejsem potom sám. To je zajímavý. Oni už jsou dva? Právě, už jsme tři, hezky. Doufám, že se bude moc bránit. No to nevím, ale na 100% se musíte spíš jako nejdřív jako asi schovat, no. Ne, jako, nepovídej. Jako, jak se schovejte? Tady to je můj kamoško, okej. Okay. A počkej, už jich je pět, jo? To vypadá zajímavě, celkem jako i zajímavě jako lehce. Jsem opravdu chtěl slyšet. A vy jako, nevím jako, kde se jako schováváte vy, no já doufám, že vás teda najdou ty NPCčka, protože mi zatím přijde, že já jsem našel dva lidi. A to je jako všechno, jo, takže zatím to teda jako zabije ty NPCčka. Já slyším, jak se venku něco pohybuje, to se mi nelíbí. Já zase neslyším vůbec nic. Aha. To buď rád. Ale já jsem kousek od tebe, Martine, asi. Sakra. Martine, kde jsi? Jako nejsem si jistý. Martine. Dobrý, Seekerů už je 6, takže 7, jo? Co? Nic. No povídejte, já už jsem se babu byla, by the way, jo? Aha. Byl transparentní. Dobře. Je úplně transparentní. Jako ne, ano. Že ne, ale já teda nemůžu najít vůbec nikoho, takže jako mě by rádi zajímalo, jestli i ty NPCčka mají naprogramováno nějak, aby se jako schovávali, nebo... Já nevím. Já fakt nemůžu najít vůbec nikoho, já tady jim nacházím ty Seekery. A to je všechno. A běhají teda jako celkem dost rychle, teda musím říct. A jo, tady třeba někdo teďko běhá do kolečka. Ne! Ale... On mě zabíjel NPCčko. Paráda. Ty si děláš srandu. Je, nazdar, Martine. Ahoj. Takže tři lidi už jenom a mezi nimi je Bubla, takže... Do prkínka. Bubla. Do... A měl jsi nějaký meč nebo ne? Ne, já ti nemůžu ani bouchnout, to si děláš srandu. Aha, Jo.
Takže... Ale jo, byli jsme blízko sebe. Takže já se reálně nedivím, že když jako vyhraješ, tak pak jako dostaneš ten milion nějakých těch dolarů tady v této hře, jo? To se fakt na to no. jako nedivím, jako pokud je to takhle těžký, tak jako ta odběda je jako dobrá. Asi tak. Jo, ještě máme najít teda poslední dva hráče, ale teda, teda já reálně vůbec jako nevím, kde jsou. Já vám nechci nic říkat, ale já jsem vám utek. Počkej, co? Ty jsi poslední? Do řití, jo! Dobrý. Ty jsme všichni. Jo, pánové, já mám milion dolarů. Cože máš? No, co? Já mám milion a jsem Martin. Proč se chce taky? A pull lever to activate to celebration, počkej, hele. A dost, dobře. Nebavím. Okej. Počkej, tak já schválně zajdu dolů, já rovnou teda využiju toho, že mám teda ten šek, a nebo si něco koupit. Schválně jsou tady za milion tohoto, 2 miliony, 3 miliony, to fakt a ne. A ty vole, teď jsem zase Václav. Jo? Půjdu se no. Dát. Ukáž, počkej, co jsem dělal? Já ani ne, ale... Já jsem Martin se zlatou hlavou, hele. Zime prostředku. Zlatá ovce, krásná. Skin, ty jo. Hele, tady aspoň poznáš, kdo jsem. Zlatá ovce. Dobrý, tak jo, hele, jdeme na další mapu. Tentokrát si vy dva hoďte kostkou nebo něčím. A jo, pozor! Oh, dobře. To bude zajímavý. Tak to tam hoď. Nice. A jdeme to. Tak jo, Martin, jdeme se schovat. Počkej, proč nás to nechce... To bylo i předtím? Co? Nikam počkej. Nemůžem. Co to je za blbost? Co je? My nikam nemůžem. Vtf, proč? Já nevím. Ať slyším, jak tam někdo máchá. Tak dobrý, no, tak jsme se schovali. Asi tak. Jako, co to, já... Z vás ale jsme se schovali posteli. Aha. Hele, ale více, ber to pozitivně. Podle dobrý mě Bubla se k nám nemůže ani dostat. To je pravda. To uvidí. No, Bublo, věř tomu, ne. Mně přijde, že jsme se jenom prostě spavnuli na špatném místě. Asi tak. Super, to jsem chtěl slyšet. Takže, to se mi začíná líbit teda celk. Mně ne. Bože. Tak hele, řekneme ti, Bublo, prostě hledej jednu velkou postel, jo. Jednu velkou postel, takže to bude někde ve druhém patře, ne? A tam nás dva, jo. Ahoj. No jasný, no. Čau, Bublo. Pojď sem. Ahoj. Víš, mejdi. A my nemůžeme nikam, to nejde, víš? My jako by bysme rádi, ale tady jsou prostě bloky a nejde to. Ahoj! Tak se pojďte férově nechat zabít. To nejde! Nejde! Jak to, ty vole? Ani na tohle nemůžete, jo? Ne, na nic! Hele! Co? Jo, no pojď. Ne. Zůstaneme tady, ano. Nikam nepůjdeme. Jste srabové. Tak počkáme na Bublu, jako, jestli co ještě vymyslí schválně. A je musíme no počkat hezky, počkej, ten Bubla byl tam někde. Kam zašel? Bacha! To je zmetek! Aspoň, že se mi doplňou HPčka. To se mi nelíbí. Kámo, ale mě zajímá, jak se budou chovat ty NPCčka. Vždyť si vem, že jestli nás uvidějí, tak oni prostě možná budou kolem nás tady běhat. Koukej, už tady mě doběží! Právě tady běhá kolem do kolečka, pojďte kam, pojď za náma, no pojď. No, hej, ale tohle není fér, hoši, pojďte s kem si, vole. Ne. Srabové, vole. Ty jsi taky přece utíkal, tak jako co děláš? Jo, já jsem ale utíkal, abyste měli šanci mě zabít, vole, tohle je nefér. Já my utíkáme stylem, že tu stojíme na místě. Za pariérama. Právě, vole. Boha. Hele, 130 sekund, jako, takže máš ještě možnost, jako, zabít jednoho hráče, jo. No, k čemu mi to jako je? Ale zase jako musím říct, že máme my radost z toho, že tady není ta funkce, že ten nožík můžeš hodit. Si vem, že Bubla by tam takhle skákal, ten nožík po nás házal, my bychom se mu tady vyhýbali. Ne asi.
Doufám, že tě pořádně zhejtěj ty lidi. Ne. Lidi, já za to nemůžu, ta hra mě tají tak spavnula, jako... Ne, já, asi. My hrajeme férově prostě, jako... My se snažíme schovat, ale nejde to. Jo, aha. Tadyhle jakože vylíst můžete, vy. Ale my nechce, my se schováváme, podívej, vidíš, já držím shift, já se schovávám. Já taky. Jdeme na sebe. Tohle vám ještě vrátím. Jo, jak? No neboj se, no, já dobře. Si to vymyslím. Dobře, ale tak hej, tak aspoň zabij toho posledního, ne? Jo, počkej, nemáš náhodou natáčet video se mnou na můj kanál ještě. A já kurňa! bože. Tak šup, zabij toho aspoň toho posledního, máš ještě 48 sekund. A čemu mi to je, ty? Tak aspoň jako budem brát, že jsi vyhrál. Sice, A jediný, kdo dostane milion, budete vy dva, vy idioti. No právě, sice nedostaneš milion, ale vyhraješ. Taková ta cena útěchy. Ti dám cenu útěchy, ještě bude špatně. Ještě budu trenky malý. Boha, okej, 20 sekund a máme čileček. Já si mezi tím na sebe zase hodím tej krastou hlavu. Bubla. S ovcí na hlavě. Ano. Boha, ne, ne, tahle ta ovce je fakt divná. To si dávat na sebe nebudu. Dobrý, tak jo, 4, 3, 2, 1 a máme konec hry. A... Velice férový hry. Přesně tak. Ne, asi. Božkej, a nezískali jsme... Jo, získali. Bublo? Wow, to je celebration. Proč tu nejsi s náma? To je idiot. Bože, dobře, tak jo, hele, tak jdeme teda na asi poslední level, konkrétně teda na ten baráček, jsem o to celkem zvědavý, a teďko bude Martin, tady sakra. Seeker. To je legrace. Schválně, kde nás to spavne. Zlatá ovce jde po vás. Super. Okay. No, tohle to bude zajímavý, ty krása, dobře. Ne, asi. Tohle to je celkem jako takovej, no, velkej... Jak to říct? Velká místnost teda... Ne! Martine! Čus! Martin už je za mnou, ty krásy, si jsi měl graci, ne? Já jsem ani nemohl utéct, jo, jako tam tuď. Whee! Nice. Ale no tak! Boha. Mám ho! Sakra, ten zmetek. Dobře, no tak... Martin mi dostal tady jako první, no. Ne, druhýho. Jo? Jo, vidím. Je, první byl NPCčko. Jo, to vlastně tady, jak tady bylo, viď, nahoře. Jo, vlastně no. Tak. Dobrý, tak já jdu hledat teda Bublu. Bubla myslím, že bude... Nejdeš mě hledat. Proč ne? A proč bys mě hledal? Já vím, ty chceš vyhrát furt, viď? Ne, fakt? A to je voničem, já to vím, věř mi, já už jsem vyhrál dvakrát, je to voničem. Já chci taky kosmetik. Ne, ano, velice worth it. Ten je zbytečný. Tak, další na naší straně. Ty máš takový štěstí, že... Nic. Já musím... Ještě tam nejde vyskočit. Kurňa. Ale hodně jsou tady dobře udělaný ty rohy, že tady prostě všude může být. Právě, což je docela fajn, jako takhle. Jenom teda, no, že to je přesnil, nemůžu vůbec nikoho najít teda. Vůbec, jako komplet nikoho. Já už jsem našel pár lidí. Tohle to je Seeker. Ježišmar. To byl, to je Seeker. On se lekne Seekera. No já už jsem očekal. Někoho jsem dostal, dobrý. Počkejte, normální hráč, ale on tady pobíhá jen tak jak dement. Dobrý. Nebo normální tak dobrý, hráč. Našel jsem dalšího Hydra. Jačko, dva jsem se sebral. Bublo. No. No tak. To je nějaká pivnice, to tady budeš určitě. Kde pak seš? Já nevím. Jakže nevíš, to určitě víš. Ale! Dostal ti někdo? Proč je bublečko najednou sticha? Protože jsem mrtvej. Dobře. Takže vlastně ještě jenom tři NPCčka stačí najít a vlastně Martin vyhrál, no.
je zmetek, on bude mít dva, no vlastně nebudeš mít ty 2 miliony v inventáři, protože ty vlastně máš, ty jsi jeden ten použil teďko. Jo, přesně tak. Nic. Tak doufám, že žádný nenajdu. Jo takhle, takže ty budeš kempit na začátku taky, ne, nechci, aby Martin vyhrál. Já hledám, ale nemůžu nikoho najít. No a já taky, ale teďko ne, no to je pravda. Nechci. No právě, taky to mám tak, že nikoho nemůžu najít. Já aspoň někomu hru nekazím. A my jsme to snad kazili? Ano. To zkazila ta hra? Přesně, to, ta hra to si to zkazila sama. Vy jste se ani nesnažili. My jsme se náhodou snažili. Jo, jasně, zůstat na kraji postele, abyste nedostali hit. Ale už jenom poslední, jo, by the way. Takže, fakt jako kousíček. Ale už ho mám. Nice. Paráda. Takže, Martin tam je, na pódiu, zmetek jeden. Je mi škoda, že prostě za tu druhou výhru nedostaneš instantně prostě 2 miliony. Bobla, kde seš? Co? Na parkouru jako vždycky, ne? Pojď, kde seš? Ty udáš ten milion, viď? A teď, Bobla, pojď vyhazovat sem. To nejde. Oh, tak, tady kup si zlatovovci. Martin štědrý. Děkuji. Ok, dáme ještě poslední. Taky bylo na čase. Dáme ještě poslední, jakou chcete mapu? Teď bych dal asi, počkej, jaká jak byla? Jsme nebyli. No my jsme měli všechny už, jaká byla podle vás nejlepší? Já si myslím, že tam už náš, že s Martinem jsme nedali ten mainer, tak já bych dal Bubovi možnost, aby dal druhou šanci. O, děkuji. Tak běž, ano. Běž. Jo. Teď doufejme teda, že to tam nebude... Ne! Bublo? Jestli jste naposledy, tak jdete dolů. Ale my nemůžem! Jdete na kraj! Ne, to není možný lidi, jak je to možný? Šup, pojďte ke mně. A proč mám ty ruce, kdybych chtěl někoho po někom střílet? Dělejte, pojďte ke mně. Ne, ta ovce tam, ne? Dělej, pojď sem. Jak je ale tohoto možný, proč nás pojď to sem? Instantně spavne prostě na posteli, ze který prostě nemůžeš pryč? Říkej, ne, já jsem chtěl Bubu bouchnout sám, to nejde, bohužel. Tak to zkus, pojď. La la la. La la la. Bo ty se ani neumíš trefit, to je hrozný. Ne, asi. Tref s*** galul. A Bublo, no tak, ja. No jasně, no, a už je to tady, vole. Prý dáme ti ještě jednu šanci se znovat, hajzlové. Tak pojď, my tu čekáme na tebe, že jo, Martina? No jasně. Proč ty nás nechce zabít, to je hrozný. Teď čekáme, ty jo, prostě ne, nechce nás zabít. Ale už jde NPCčko, o cože nás zabije NPCčko, kámo. Hej, jestli nás zabije NPCčko, tak já chcípnu smíchy. Ne. No, to NPCčko. To nejseš NPCčko, ty běž pryč. No a co, pojď sem. Ty běž pryč. Dělej, pojď sem. Sakra. Já prostě nechápu, proč je to ten spam udělaný takhle divně, že prostě já to spamnu na postel. Fakt, že jo. Ach jo. Prostě chudák Bubla, vyzbyla na něj zase tahle ta mapa, no. Jak vyzbyla, ty si dal, what the fuck? No ne, vyzbyla, že jo, Martine? No vyzbyla, no určitě. Já na vás kašlu, fakt. Ach bože. Ale tohle prostě není možný. Jo no, to je prostě vlastně divný je tohleto jako. Já nevím, proč mám ty ruce furt jak kripl prostě, kdybych něco zahoval luk, nebo já nevím, nechápu proč. Proč jenom jak? Dobře. Další mapa je zase tahleta a dáme si to tady s Bublou, jo? No, to víš, že jo. Ne, lidi, myslím si reálně, že to nemá ani smysl, ale když tady furt neustále, prostě s Martinem z toho stojíme, takže myslím si, že tady to asi ukončíme, doufám, že se vám video líbilo, vlastně všichni, kromě Bubly, jsme vyhráli, že umři. Ne, tak na ten konec se necháme zabít, ne? No, tak my tu čekáme, že jo, ale Bubla nechce. Jo, jasně, čekáme. Tady, hele, nějaký NPCčko už se sem dere, takže jako já bej tebou. Vidíš? Teď jsem byl Martin. Dobře. Ano.
Ach, bože. Takhle dejte ještě tři. Jako... Martin, proč taky máš ty ruce jak dement? Proč ty ruce všichni máme takhle? Já taky nevím. Co to... Rádi to nechápu a prostě nevím ani, kde jsou teda ty ostatní zase, jo. Mě by rádi zajímalo, jak programovali ty NPCčka, jestli to je udělané jako... Dělej, schovej se někam, nebo jestli přímo je to jim to tam hodí, že aby šli blízky na nějaký určitý místo? Je to možný pathfinding. Prostě Minecraftovej. O, zvláštní je to, o. Martine? No. Pojď sem. Co je? Kde seš? Já jsem položil meč. Dobře. Počkej, v jaký místnosti seš? No počkej, já jsem, aha, to je bubla, já jsem, že to je Martin. Wow. Dobře. Já jsem byl v trezoru teď. Co? Tady je trezor. A jo, trezor, nice. Je hodně dobré. Můžu skočit, nejdu. Je tam někdo? Ne, nikdo není. No, nevím, no bubla, jestli vyhraješ. Tak hledejte, ne? Já tady mám tři NPCčka, který jsou prostě a stojí, jo. Je, jednoho teďko tady zabili. Takže dvě NPCčka. Mám jednoho. Jo, kde? Říkaj, já si tě furt vždycky pletu, tady vidím tebe a on je tu bubla. Kurňa, ale tohle to už fakt je nechutný. Co no, to ne? Takhle jsem to nemyslel. A dost. Počkej, takže kdo vyhrál? Nikdo. Takže jsme vyhráli my s Martinem. Jeeej. Kašlu na vás. OK, no lidi, myslím, že to asi dneska ukončíme, protože doufám, že se jako bubla jako tady nebude čertit, že to prostě, no to bude čertit říkat asi. Já se budu durdit. Doufám za vejkojivo, pokud jeho like a my se uvidíme než někdy příště za nějakého jiného hide and seeku nebo něčeho jiného, u kterého bubla nestratí nervy. No. Dobrý, dobře, přijde zatím. Čus. Ahoj.